Tak přátelé, já jsem v poušti, vařím, pouštím si tady rádio, bohužel tady chytnete jenom jednu stanici a to jsou vlastně jako církevní zpěvy, takže poslouchám tady takový modlitební písničky. Ono není teďka moc hodin, já bych řekl, že je něco kolem 5. hodiny a nádherně svítí měsíc, nevím, jestli to bude vidět, osvětluje tady tu pouštní krajinu. A já se vám pokusím ukázat, to jsem já, tak ahoj, zdravím vás a ještě vám chci ukázat tu svoji večeři. Dneska mám aléskou nějakou tresku a mám k tomu cibulku a žampiony. Tak myslím, že se to dneska docela povedlo. Tak pojďte se na to podívat. Tak já si ještě tady to dám na hlavu. To světlo, aby se mi to, abych to mohl zvládnout, držet. Tak. Pokličku si tady odložím. Ale je chladno, takže nevím, jestli bude něco vidět. Jako je taková směs, ta treska. Tomu ty žampionky, jo, ještě tam je rajčátko. Koukám, že se mi zapařila kamera. Já ji otřu. Aby jsme viděli. Aby se viděli moji pochoutku. Tak, počkat, tak. Takže žampiony, ono to moc není vidět na tom světle. Zkusím přepnout intenzitu. Tak, tohle je lepší. Jo, teď to je dobře. Tak jo, přátelé, mějte se hezky a já se s váma loučím. Ahoj. Při svitu měsíce.